Foukaj větře z podole, foukaj větře z podole, zroň jablůčko, lebo dvě, zronil jedno jediné, zronil jedno jediné. A ta víla červíba. V lesích nedaleko vesnice, která se jmenuje Žirovnice a leží na Pelhřimovsku v jižních Čechách, prožili část léta děti ze souboru Javorníček, Domu pionýrů a mládeže v Brně. Budíček! Nástup na rozcvičku! Je 7:30 22. července. Začíná 16. den tábornického života. Den plný her, zábavy, smíchu a písniček, ale i správné tábornické dřiny. Tak, děcka, postavíme se po kruhu a budeme jít polku, přitlesknutí doprava, doleva a vytáčet. 3 a na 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 na. Tak jsme si protáhli svaly, umyli se a honem uklidit stany, abychom stihli nástup. Soudruh skupinový vedoucí, tábor je nastoupen v počtu 135. Předsedkyně táborové rady Pavlína Bučková. Děkuji. K budování a obraně socialistické vlasti buď připraven. Připraven! Denní rozkaz číslo 15 na pondělí dne 22.7.85. Vedoucí dne je Blanka Bučková. Službu zajišťuje oddíl Nekňubáci. Pohov. Program. Píseň dne Stojí hruška. Dopoledne míčové hry a práce po oddílech. Odpoledne Velká žirovnická pouť. Večer táborák. Pochvaly. Pochvala oddílu Borůvky za službu v kuchyni. Tábore. Tábore, pozor. V Žirovnici 22.7.85. Pohov. Dnešnímu dni 3krát hurá! Že nejde o běžný tábor, už napověděl dopolední program. Pionýři tu plní nejenom odznaky různých odborností, ale zdokonalují se ve zpěvu a tanci. Každý den se naučí jednu písničku. Ale nepředbíhejme. Před námi je snídaně a celý den. Na co se dnes nejvíce těšíte? Na sbírání borůvek, na škrabání brambor, na výlet, na tancování, na píseň dne. Během celého pobytu na táboře se děti naučí 21 nových písniček. Dneska máme na programu dětská písnička, jmenuje se Stojí hruška u potůčka a teď si všichni zaspíváme. Já vám řeknu slova, první sloky. Tak je to Stojí hruška u potůčka, obrůbaná až do vrška. Kdo ju obrůbal cikání, vařá zemiaky k snídaní. Druhá sloka je Stojí hruška u potůčka, obrůbaná až do vrška. Kdo ju obrůbal mámila, když na travěnku chodila. Vám to muzika zahraje a pak si to všichni zaspíváme. Stojí hruška, obrůbaná až do vrška. Kdo
Písničku umíme, věřím, že jste se ji naučili i vy a můžeme se rozběhnout na dopolední zaměstnání. Ale pozor, nesmíme zapomenout zatopit pod kotlem. Za 3 hodiny se přiřítí desítky hladových krků a věřte mi, že nikde nechutná tolik jako na pionýrském táboře. Šéf kuchařem polní kuchyně je umělecký vedoucí Javorníčku a vedoucí tábora Josef Čáp. Prozraďte nám, pro kolik strávníků vlastně vaříte. No celkem 147, 126 dětí a zbytek jsou pracovníci pionýrští, že vedoucí instruktoři a štáb, který se stará o zásobování. Řekněte nám nějakou perličku z vaší kuchyně. No perliček je mnoho. To víte, děcka pošlu pro vodu, než se vrátí, staví se na borůvkách a rýža se nám připálí. Ale nakonec, podívejte se, já to nedělám sám, jistě nás tady víc, stavíme služby dětí. A nakonec přesvědčte se sami, běžte po táboře a podívejte se, co všecko a jak se nám to daří. No uznejte sami, pracují jako mechanici vozů Formule 1. Ta souhra, rychlost,